Já poprosím všechny rodiče v cíli, abyste šli za plot. To platí tamhle pro ty dvě maminky, co mě neslyší. Takže cílový si je tam, vyveďte za plot, jdeme na sedmičky, 53, víc slouka, místo první, 59, Jirka Krát na dvojce, souboj zemských rajdů, a to je Ondra Popela. A právě Jirka Krát, v čele závodu, 53, víc slouka, Suničová, veliký náskok, na místě druhým je to Navata Dámec Bílany. Cílová rovina jasná, pro jedničku jede 53 výsledka, pro dvojku David Adámek, Jirka Knap a Jakub Sokol, domácí.